Minecraft. Ale pokud tu vidím červenou, video končí. Tak jo, svět si pojmenujeme třeba nesmím vidět červenou. Shit, sorry, jsem se překlik. Máme to. Create new world. Jako, to by mělo být docela lehký, když tak nad tím uvažuju. Ale sám nevím, nechám se překvapit. Tak jo. Dobrý, jsem tady. Ne!